Chci doplnit ještě jednu informaci ohledně předchozího dílu, konkrétně 44. Chci se vrátit k tomu, jak jsme vařili pro toho falešního císaře tu polívečku, nebo co to bylo vlastně za jídlo, nějaký ten special epicky na hovno název. Ale chtěl jsem říct, tam byla taková možnost tam nedát jakoby ten otrávený kořen a dát císařovi polívku neotrávenou. Já jsem byl zvědavý, co se stane, tak jsem si to tam uložil a udělal jsem mimo záznam, jsem si to zkusil a byl jsem zvědavý, jestli se stane něco výjimečného. No, stalo se to, že císař si klidu vžeral tu svoji polívečku a musel jsem ho zabít. Musel jsem ho zabít vlastnoručně, což je takový na hovno. No, tak tohle se stalo. Mimochodem, čus, tady je Sidarty a vítejte u 45. partu Let's Play na Skyrim Legendary. A v tomto dílu zkusíme nějakým způsobem, až otrávením nebo vlastnoručně zabít pravýho císaře. Jo. V minulém díle se nám tady pěkně postarala svatyně, přišli na nás nebo takhle, do prdele. Jo, tak tohle jsem si nevšiml, no. To řešit nebudu. Já se tady ještě teda podívám kolem, myslím něco zajímavého, ale tak doplním. V minulém díle se nám tady staly dost zajímavé věci a... No, doporučuji se na to podívat se, ale... máme tady svatyni na sračku, protože nás Astrid vlastně práskla, nebo schválně nás poslala na smrt za tím císařem. Ona to naplánovala tak, že... aby nás tam zabili, takže jim dali dopředu vědět, co a jak a takhle. Jenže prásknul císařství, kde je temný bratrstvo, nebo prostě tohleto, to je fakt blbost. No to je jedno. Tady máme tu Astrid, kterou jsme zabili na její přání. OK, tak ji tady necháme odpočívat. A jdeme teda tady na Zirovi prozradit náš plán, co se týče zabití pravýho císaře. Jak nám prozradila Matka Noci? Jo, jsme úplně v prdeli, kámo. Armand Moutier? But that would mean... You mean there's still a chance? But how? Our plan has gone to ruin. Everyone is dead. The family. All right then. Go. Go, my listener. Find out what that slimy bastard Moutier has to say. Then send the Emperor to Sithis. Ah, but when you're done, there's no use returning here, is there? I was thinking, the Dawnstar Sanctuary. We could make a proper home there. Listen, when you're finished with this Emperor business, meet Babette and me there. I'll find some way to move the Night Mother. Don't worry. Now go! And come back with a barrel full of gold, huh? Yeah. Jdeme se ještě pokecat s tím Motiarem. Tady nám dal tu první smlouvu s temným bratrstvem, nebo ne první kecám, blbost, tu smlouvu s císařem, abychom zabili. Jdeme se ho tak trochu poptat, jestli náhodou neví, kde je ten pravý císař, protože... no. Ani nevím proč, ale zajímá mě, jestli, to si nejsem jistý, jestli vážně stojí o tom, aby jsme toho císaře zabili. Jo, tohle takový trochu... drsný způsob. Tady se pere ten kůň, ne ty vole? Haha, on tady ještě ten jeden císař, jo? Nebo ten špek, nebo co to je za kokota? Sorry, kámo. To bylo to bylo nedorozumění. OK, bílej průsvik. Jaký nepřátelé na blízku do prdele. Jestli tady je zase nějaký ten drak, já se z toho posedu, ty vole. Rychle utečím někam tam, abychom si mohli portnout.
by mohlo stačit třeba. Ah, paráda. Paráda, paráda. Jo, chtěl jsem domluvit teda, jestli ten Motyr, ten, který nám dal tu smlouvu, aby jsme zabili císaře, jestli to byl nějaký jeho plán prozradit temné bratrstvo, anebo jestli vážně stojí o to císaře zabít. Já myslím, že to je zrovna ten případ, kdy fakt chce toho císařovou smrt. No nevím, uvidíme. Mimochodem nám tady krásně sněží, ty vole, v bílém průsmyku. Haha. Dobrý no. No, to je lepší. Když jsem si říkal, od kdy mají dveří vytvořenou takovou díru, aby se tam mohla prostrčit ruka sloučí. Jo, jasně. To je ta naše zmordovaná slečinka. Místo toho pošuka, který tam mluví o víře u té sochy. What is it? I said I didn't wish to be disturbed. Ale už mi to došlo. My gods! You're alive! But I had heard your sanctuary, please. You mustn't think I had anything to do with that. I wanted the Emperor dead. The true Emperor. I still do. It was Morrow. He... You mean, after all that's transpired, the Dark Brotherhood will still honor the contract? Why, this is astounding news! Wonderful news! Dobrý, the Emperor is still in Skyrim, but not for long. He's on board his ship, the Katariya, moored offshore in the Solitude Inlet. But you must hurry. If you can get on board that ship, kill Titus Mead II, as contracted. I will reveal the location of the dead drop that holds your payment. Please, make haste. The ship won't stay moored forever. We won't get it. Okay. Sranda začíná. Pane císaříčku, klepej se strachy a těš se na City se. Dobrý. Že bychom se vrátili do toho samoty, potom co jsme tam všechno udělali. Kudy to bude rychlejší? Já tam doběhnu odsač, to bude asi nejlepší. Jestli tam bude ten můj koníček, tak to bude během chvilky. Okay. No takže jako jsem rád, že ten Motyre, nebo ten šašek, u kterého jsme teď byli, On vážně touží po smrti císaře, což je dobrá zpráva. A on se bál toho, že se temné bratrstvo rozpadlo a že už jeho smlouva není platná. Ale když jsme mi řekli, že to ještě jsou, stále platí, tak bylo radostí bez sebe. Což je pochopitelný, ne? OK, ale kudy se tam dostaneme? Jo, skloním, co trvá se na té 4. Hlavně se mi neutop, no hlavně abych se neutopil ani já, ty. Dobrý. Kurva. Nevím, jestli je nějaký mod nebo něco, co způsobuje, že nevidím pod vodou. Dost mě to docela sere. Nebo jestli to je samotnou vodou. No, s tím se ještě budu muset pohrát, ale je to dost nepraktický a... Ty vole. OK. Víte co, já se to tady uložím. To vypadá, že bychom to šli přes krátmi útoky uvrát. No a chtěl jsem to říct to, že je to dost na hovno. To, že nemůžu plavat nebo nevidět pod vodou. Ale nevím, čím je to způsobený. Musím se pak poskoušet. Tady asi nic. Come on, let's get something to eat. Gods, I'll be glad to see the last of Skyrim. Dragons, murder, rebellion, and we sail right into the middle of the Dobrý.
Myslím, mě nahráno, že mě uvidí. Já, co jsem tohle hrál naposledy, tak jsem to prošel jakoby rushem, prostě, že jsem to proběh na férovku sprintem. Ale teďka tak chci zkusit udělat přes tilt, jen tak jako prostě... Jen z toho pocitu to prostě lutovat. Ty vole. No, ani piču. Šlo by to, ale... Víte co? Já to zkusím znova. Druhý pokus. Když to nedám, tak... nebo takhle, když se prozradím, tak už na to seru a proběhnu to. Ale já si myslím, že díky zprvu měl použít luk, bylo by to lepší. A zastřelit toho protějška, nebo ten, který byl proti mně. Dragons, murder, rebellion, and we sail right into the middle. Jo, já jsem si vzal ještě furt tu díku, tu nevci. Ta, co nám byla po Astrid. Tady vlastně nic, viď? Ale ještě stále je šance se tam proplížit. Dobrý. Těžký to bude tady. Si to uložím radši. Tady asi to vynechám, tady nějak extra nic zajímavého nebude. Co tady, tamhle sedí, tamhle chodí, tamhle dva sedí, takže toho chodícího bych měl nějak porazit nejdřív. Nebo se jde taky sednout. Dobrý. Dobrý. Jak se postavil na tu stoličku, to mi moc nepomohlo teda. Ale naštěstí jsem to uhrál. Je tamhle dva sedějí. Na ně bych se mohl vysrat. No takhle. Sadím se, že jeden z těch kokotů bude mít klíč. Ne. Teď se na mě to baví. Chci takhle plížit. Doufám, že tady... Prdele. Nenech se rušit. Určitě jsem ti překazil tvoje... soukromí chvilky. Co tady, to bude to stejný? Ne, tady je zbrojírna, pohoda. To nechci riskovat, jo, že bych tam prošel naproti, ale podle mě tam bude nějaký vodítko k tomu klíči. To
To je jenom žalář, tady nic v pohodě, nic nebude. Nic, zkusím to na to experta otevřít teda. Lol, tak bude. Tak to bude docela lehký, to jo. Jenom na druhou stranu myslím, že to bude. Aha. Tak jenom kousíček. Nebo ještě víc? Ne. Tak fakt pohnu o pixel. No haha, no je to tam. Ok, to by bylo. To je další checkpoint. Tamhle se spí, v pohodě. Já slyším kroky. Teď nevím odkač. Oh, mistr. Mistr je vyšší level experta, vole. Nejde ty, vole. A už jsem chytil stopu. Většinou to bývá těchto těch pozicích takhle na stranách, ty zámky. Takhle nebo takhle. Jedna z většinou to je jedna z těchto pozicí. A tak vždycky, když se nebo takhle, když mám nějaký nový záměr, tak zkouším tyhle dvě polohy. A jestli se bude nějak chytat, tak to vždycky pak jakoby... Takhle, chtěl jsem prostě říct, že z těchto dvou pozicích to je nejpravděpodobnější, takže já je vždycky zkouším hnedka na začátku a je velká šance, že jedna z těchto pozicí to prostě bude. Prostě já nevím, zhruba 30 stupňů napravo a nalevo. Ne. Kurva. To bude nadlouho tohleto. Ale tady vykurvím všechny šperháky, vle. Klasika. Úplně nejlepší je, když si skurvím třeba 30 šperháků na nějakým posraným zámku a pak zjistím, že jsem si šel jenom pro truhlu, která má 20 zlata v sobě. To je úplně... bezcenní nasrání. Kurva. Už to bylo kousek. Ale tak to bylo úplně mimo. Ty vole. To byl milimetr. To bylo moc. Mimochodem, jako už jsem to říkal, já skilly do zámku neinvestuju. Za první mě to přijde zbytečný a za druhou si to užívám. To je, že musím takhle páčit těžký zámky. A existují nějaký mody, který to totálně zjednodušejí, ale ne, to si nedám v žádném případě. Já fakt to, já si dám s tím trpělivost a vykurvím 30 šperháků, 50 šperháků nad jedním zámkem. Protože mi to baví. Já se teďka absolutně nechytám, tyjo. To vždycky přetáhnu moc. No, dobrý. Než když tak si to urychlete, nebo já nevím, ale jako tohle bude nadlouho. Už jsem skurvil, no, těch 30 šperháků to možná bude, možná víc. Ty vole, to bylo málo, co? Já se fakt přemýšlím nad tím, jestli nepůjdu hledat za naše ty klíče, ty vole, protože... Jo, dobrý. Fuck. Sorry, že jsem, já nevím, možná tak odhadem 3 minuty strávu tohle odemykání, ale... Come this far just to stand there gawking. But of course, you and I have a date with destiny, but so it is with assassins and emperors. You know? Yes, I must die, and you must deliver the blow. It is simply the way it is. But I wonder, would you suffer an old man a few more words before the deed is done?
Ty vole, on bude mít nějakou špínu. You will kill me. I've accepted that fate, but regardless of your path through life, I sense in you a certain ambition. So, I ask of you a favor. An old man's dying wish. While there are many who would see me dead, there is one who set the machine in motion. This person, whomever he or she may be, must be punished for their treachery. Once you've been rewarded for my assassination, I want you to kill the very person who ordered it. Would you do me this kindness? Těžko říct. Thank you. Now, on to the business at hand, I suppose. Ty vole, mě udivuje teda. OK. No, přísahám, že jsem zapomněl na tohleto. Jako, já jsem zapomněl, že prostě na tu vraždu čeká takhle, tak mě, já, zase mě to překvapilo, to je... Super, velký skleněný meč, dobrý. Nic epického to není. Klasický meč, který můžu potom časem vykovat. Nějaký knihy, které by mě mohly zajímat. Nevím. Má tady něco? Jo. Paráda. Císařovo rucho. To si pak může někdo vystavit nebo něco. Ale pak se to tady tak trochu okradu. Jako hodí se to vždycky, jo. Nějaký kraviny. Tohle, tohle, tohle. A hej, tady má ještě troll. Co vnímá? Zlato v pohodě, teď ji nechám, v pohodě nepotřebuju. Nevím, kameny duší, těchto těch mečů je dost, jo, prostě, který naplňuje kameny duší, ale... tady má jenom zlato, ale já jakoby neberu... Ne, chtěl jsem si tu knihu přečíst, ty vole. Já nějak nevedu tyhle ty kouzelnictví kraviny, takže, nebo kraviny to nejsou, ale prostě v tu chvíli mi to prostě tak vypadlo zuby, tohleto oslovení. Ale to ono. Mě tyhle ty věci ohledně kamenu duší a tyhle ty očarování a tyhle ty věci jsou mi zatím jakoby jedno. Nezajímá mě to, hlavně to neumím, jako já jsem se o tohle fakt nikdy nějak moc nezajímal, takže netuším co a jak to funguje. Ale někdy bych se k tomu mohl jako trochu času dát a prozkoušet, jak to funguje, protože očarovat se zbraně by nemuselo být na škodu. Jo, co teď? Mám to zabitý? Mám nějaký úkol? Jo, vlastně to, jo, chápu. Tyhle, jaký nepřátel poblíž? Kam zase budu muset jít? Ach, je teda prdele. To a ta voda mě fakt sere. To pak budeme se vyřešit, protože tohle to ne. Já budu koukat na nějakou zelenou sračku pod vodou. Hele, tamhle mi kůň. Hora prdele. Haha, císaři se o mě rozvěděli.
Císaři kecám, vole, ty císařství špehové. Úplně se ta loď rozsvítila nepřátelema, když koukne ty, když, no, už dobrý, už to vypadá, že zmizeli. Ale nahoře, jak tam je ten ukazatel, tak tam bylo to úplně nasvícený mrtě tečkama. Dobrý. No. No. Chtěl jsem říct, že jsem si dal s tou vraždou císaře tak trochu záležet, takže pokud vám pokud jakoby, nebo takhle. Mám ještě celkem dost času, takže jsem si říkal, že bych se ještě něco dalo stihnout. Ale kdybych to s tím císařem urychlil, tak by toho času bylo ještě víc, takže bych ještě mohl stihnout nějaký quest nebo něco takový dlouho, ale já jsem chtěl udělat jakoby toho vraždu císaře speciálním. Tak proto jsem si to tak vychutnával, nespěchal jsem nikam a udělal jsem si to takhle prostě post YouTube, pěkně potichoučku a takhle. OK. You're back. I know. I received the news not moments ago. This is glorious! My friends, you may not realize it, but you have served the Empire, indeed all of Tamriel, in ways you cannot possibly imagine. Ah, but you care little for politics, am I right? You want money, and money you shall have. Your payment waits for you at a dead drop. It is inside an urn, in the very chamber where we first met, in Volenweed. Now please, go. Collect your money. And let us never look upon one another again. Our business, thank the gods, is concluded. Yeah. Mám tady zase valitelnou věc, jestli ho zabít nebo ne. Udělám to přesně tak, jak jsem to udělal u Cicera. Udělal se tady save. Trochu si to pročtu, co a jak. Protože zabít člověka nějakého významnějšího, jako nemyslím nějaký automaticky regenerovatelný NPCčko, jo, jako bandity a takové věci, ale to, tenhle ten už, když ho zabiju, tak už si ho nemůže vrátit. No, vlastně čítám, ale to je to jako ty vedlejší věc, ale takhle jsem to nemyslel, jo. No, jako nechci udělat jakoby chybu, tak já chci prostě se snažit pro tu nejlepší možnost. Jako teďka se ho rozhodnu zabít, protože to po mně chtěl císař. Což jako když císař se mi tak krásně čekal, tak jako udělám to. Možná pokud pročtu, že jsem udělal něco špatně a takhle, prostě usoudím, že tohleto řešení nebylo zrovna nejlepší. Vrátím se k tomuhle saveu a nechám ho žít. Když tak vám to oznámím v dalším díle, pokud si na to vzpomenu. No. Vím, že dohora je dohora, ale někdy dohory jsou pěkně na hovno. OK. Jdeme si vyzvednout prašule. Co si pamatuju, tak ty peníze nebyly zrovna malý. Bylo jich celkem dost. No, jdeme se podívat do toho Volundrudu, nebo jak to nazvat, ale Volundrudu. On se to tak pro mě blbě vyslovil takhle jména. A jsou tam schovaný prachy nějakým džbánu asi myslím, nebo o čem to říkal. Ale já chtěl jsem říct pro ty, kdo to nějak, jakoby, nějak nepostřeh, tak tady jsme se s tím chlápkem poprvé setkali a dohodli jsme se na té dohodě o zabití císaře. Ty pičo, 20 tisíc. Tak tohle je hodně slušná platba. Tohle jsem vyraboval.
20 tisíc, já jsem si myslel, že to bude nějakých 10 tisíc, nebo něco takového, jo? Já vím, že to bylo hodně moc peněz, ale 20 táců, ty vole. Tak tohle je asi nejvýdělečnější quest, který jsem asi v tom Skyrimu našel. Nebo možná i existuje. Zatím nevím o nějakým questu, který by vydělal víc. Jako většinou ty questy, ne že máte z nich prachy, ale věci. Je na vás, jestli určíte, že ty věci pro vás mají větší hodnotu, třeba jak 20 táců a takhle. Ale co se týče těch peněžních questů, tyjo, tak 20 táců. To je asi jako nejvíc, co jsem kdy dostal, možná kdy se dostat dá. Je. Jdeme se podívat do našeho nového bejváku, co nám udělali s touhletou svatyní. Doufám, že jí dal tak trochu dokupy a takhle. Byl jsem, no, nebyl jsem zase tak dlouho pryč, aby se to jakoby stihlo, ale tady jsme vlastně ve hře, takže tady stihnou všechno. Jo, jasně. Tady máme Matku noci, super. OK. A ještě to nestihli opravit. Jsem si říkal, že by byli nějak moc rychlí. Ale vypadá to, že to tady zůstalo tak, jak to... Aha. Mimochodem, kde zmizela ta díra? Ty vole. Dobře vy. Já chci dokázat zabetonovat. Truly? Could you have brought us more wondrous news? Recent events notwithstanding, this is a happy day for us, my friend. Despite your misfortunes, you stayed true to the Dark Brotherhood. You've saved us all. And for this, you have my eternal thanks. Now, of course, I must ask. Killing the Emperor, how much did Motier pay for such a thing? Ha! Remarkable. Well, the old bastard certainly made it worth your while, didn't he? Now, might I offer some advice? You should go to Riften and find Delvin Mallory. I believe Astrid had you visit him once before. Mallory is an expert obtainer of goods. We can use the money to repair and refit the sanctuary. Make a true home for us. No, takhle. You do that, and I'll see what I can do about recruiting some new additions to our family. Jinak pokud vím, tak tady jsem původně toho Cicera zabil, ale jak jsem se rozhodl se vrátit k sejvu a nechat ho žít, pokud si dobře pamatuju, tak by tady i přesto mělo ležet to tělo, jako nemělo by zmizet, prostě to tělo tam zůstane navždy v vozovkách. Ale ty vole, jsem se lek do prdele. Emperor Titus Mead II lies dead. And the Dark Brotherhood yet lives. But our work is just beginning. Approach me, listener, and hear my words. Yet another child has prayed to their mother. Speak with the dishonored scald at the Bard's College in solitude. Accept his gold, then eliminate the target. So begins a contract. Bound in. OK. Od tohle okamžiku Matka noci dává, jak to mám říct, nekoneční questy by se to dalo nazvat. Zkrátka nám dává tyhle ty questy, všechny questy, tenhle Bratrstvo na věky se to jmenuje mimochodem. Prostě klasika, to co jsme dělali v Temném bratrstvu, šli za někým, nám řekli cíl, my jsme pak zabili a měli to prachy.
Tohle je automaticky dokola furt regenerovatelný a furt nám trává neustálý questy, furt to něco vymýšlí. Takže tohle by se dalo nazvat jakoby takovým nekonečným příjmem zlata. A pokud vás baví tohleto zabíjení, můžete si to užívat, akorát... Haha, jo, nazdar, vole. You are a fool to spare me. What did you think I would be grateful? Cicero should be listening. Not you. Now you will die. Děláš si prdel. Gotcha! Oh, listen, you can see the ty jsi takový čurák, ty vole. OK, no. Tak se sami vystřeluju. To serve until one of us dies horribly in service to our mother, best friend forever. In the meantime, I'll make myself at home in the sanctuary. I'm sure mother needs tending. Okay. Tak tady je důkaz, že jsem Cicera nechal nakonec žít. A... Dobrý, no. Nakonec tenhle ten rozhovor mě docela potěšil, jo, jsem rád, jo, že jsem nakonec nechal žít, jo, a takhle, blablabla. Bla, bla. V závěru, potom jak nám oddělali tu předchozí svatyni, tak jsme zjistili, že Astrid byla ta špatná. Takže nakonec jako... No. Jsem rád, že jsem si udělal ten save tam. A prohlíd jsem si... Nebo šel jsem si progooglit tyhle možnosti a takhle. To stejně jsem si vlastně udělal s tím chlápkem, že jo, s tím motivérem. Taky, teďka jsem ho jako zabil, ale uvidíme, možná se k tomu vrátím. A projdu to znova. Jestli zjistím, že bude stát za to, aby žil, tak ho nechám. Ale jestli to bude jenom prostě tak jako v tom Skyrimu tečka, taková bezduchá postava, která pro mě není nič významným. Tak ho asi jako mrtvýho nechám, protože to byla to prosba císaře, takže jako nějaký důvod k tomu byl, že jo. No a teďka se jdeme vybavit tu svatyni, předpokládám, že tam vyhodíme celý těch 20 ptáců, které jsme tak těžce vydělali. Vydrželi úplně totálně, jo. No, o prachy mi nejde, já mám peněz dost, jo, a pohoda, ale... Prostě ten princip, no. Máte 20 táců, radujete se a najednou prd. Talk to me again when you've proven yourself to Brynjolf. The Dawnstar Sanctuary. Is that where you lot are holding up? Tell you what, it will cost you a lot. But I can help you out. What exactly are we talking about here? Všechno, všechno. Tak to spočítáme. 5, 10, 15. Aha, 19 táců, dobrý. Takže... Tisícovka mě zůstane. Mě to bude teďka muset proklikat, jak kde byl. Dělej. Of course you do. Now that's the dark brotherhood I know and love. This for business or pleasure. That one was it, remember. Right, I'll see that it gets done. Of course you do. Yeah. Jinak, tak co tak koukám na svoji časomíru, už se dostáváme ke 40 minutám. Takže nakonec asi nebude potřeba rozdávat nějaký další quest. Dobrý, to by bylo. Jen proč tady je ta šipka? To je všechno? Dobrý. I hope the place is a bit still.
OK, no, vrátíme se do svatyně, prohlídneme si trochu a asi už to bude pro ten díl všechno. Takže no, uděláme prostě MTV show v tom, jak vypadá Night House. To bude to všechno. Já už stejně nemám o čem pořádně mluvit, už nedocházejí slova. Takže už myslím, že bude nejvyšší čas na to ukončit. Jsem zvědavý, jestli nějak bude Nazir reagovat na to, že tam je Cicero. Jestli nějak bude čumět, nebo jestli se nic nestane, nebo něco takového. Uvidíme, no, jestli tam něco bude, nebo nebude. Sám se zvědavej. OK. Tak jo. Hello MTV and welcome my fucking Dark House, Dark Brotherhood, bla bla bla, no prostě no, podíváme se. Tady nám jde Cicero, paráda, jo, super vole. Kde se stará o Matku Noci? Co tady máme? OK, mám tady alchemistický koutek, už nám tady pěstujeme nějaký kraviny, paráda. To je super, co čumíte? OK, máme tady Nazira, jo. Still can't stomach the little clown. But if you welcome him here, I won't question it. I'll follow you. Dobrý, dobrý, pohoda. OK, už tady máme nový kůže, super. OK, tady můžeme drhnout ze Skyrimu, masky do Skyrimu. Tajný vchod, jo, blablabla. Tady cvičiště, to se asi nějak nezměnilo, co si pamatuju, OK. Ležnice nám tady máme ještě novou, údajně prej. Furt chodím v kruhu, koukám. No, tady ještě máme tu močírnu novou. Jenom nám tady vlastně sehnali lidi. Nechci nic říkat, ale spíš to tady zní jak pornofilm. Radši jdu. Nechám to tady na vás. Důležitý, tyjo. To tady pořádně nevyznám, já se tady vždycky ztratím nějak. Tady to někde musí být. Ne, tady nějaký... Jo, jasně. Jo. Tady mají obýváky jednotlivý. Jasně. Nový frajer, dobrý. Tohle vypadá na mojí ložnici. Super, máme tady figurínu dokonce, která už je tak... Z části vybavená. Já možná vím... Počkej. Tohle je klasický book figurín. Oni vždycky se sportnou na jiný místo. Původně tahle figurína stojí na stole, vidíte? Fyzicky tady je... Ale vizuálně stojí kousek vedle. Můžu přes něj chodit, to je důkaz, že je to trochu mimo. No nic. Chtěl jsem na něj nahodit takovou tu srandičku, co nám vlastně... Jo, tady to musím nakliknout. Ha, tohleto. OK. Sice nám rukavice jdou trochu přes ty hadry, ale to nechám bejt. Ale aspoň to vypadá takový ten Assassin's Creed, který už, nebo prostě ten Assassin, který už má na sobě naházený tu nejlepší zbroj, která je těžká, drahá a všechny úplně na piču, ale má prostě zbroj úplně totální, viď? No, teďka jsem narážel občas na tu logiku v Assassin's Creed, že koupíte armor jako kráva, ten armor musí vážit aspoň ty vole, několik desítek kilo a on se skáče úplně v pohodě, viď? No to je jedno. To byla taková odbočka. No nic, tady jsem si vystavil to roucho, aby jsme měli vzpomínku na toho císaře, dobrý. Tady, jo, tady se pak nahodím nějaký draně, nějaký ty houle třeba nebo něco. No, já už teda asi nemám co dodat. Už jsem zase na 45 minutách jsem to dokázal prostě tak protáhnout. A už teďka na to,
kašlu, už se mi motá jazyk a všechno. Už jsem to takový vzcela z toho vyřízený zase, no. OK, díky, že jste to koukali do konce, doufám, že se vám to líbilo. A blablabla, prostě taky ty kecičky ke konci. OK. Já se teda s váma loučím a uvidíme se v dalšího dílu. Absolutně netuším, co bude v dalším díle. Zkusím něco najít, nějaký quest, nebo něco, co už máme najdutý a že bychom se do toho mohli pustit. Ale tímhle oficiálně zakončuju Temné bratrstvo. Už jsme na konci tohohle jednoho velkého questu. Dobrý. Mě to bavilo, jsem rád a užíval jsem si to prostě, jo, zkrátka. OK, tak teďka už jsem to zase přetáhl přes 45 minut, takže sorry za to, ale mějte se a uvidíme se v dalšího dílu, takže čus.